Nuda přináší spontánní rozhodnutí a přesně díky tomu vás můžeme vzít na nečekaný výlet do Drážďan. Připoutejte se, vyjíždíme! Drážďany jsou zemské hlavní město svobodného státu Sasko, ve kterém žije přibližně 563 tisíc obyvatel. Od českých hranic ho dělí pouhých 30 kilometrů. Kromě auta jsou dobře dostupné jak vlakové, tak autobusové spoje. Dokonce můžete využít i plavbu lodí po Labi z Děčína přímo do Drážďan. Nejprve bylo potřeba šetrného ranního probuzení. Zdravíme z Florence z Pražského v 7.10. Vyjíždíme autobusem do Drážďan. Cesta obvykle trvá kolem hodiny a 50 minut. To jsme ale nečekali, že nás čeká zdlouhavá hraniční kontrola. Štěpy, asi bys měl schovat ty pytlíčky s bílým práškem. Právě jsme dorazili do Drážďan. Měli jsme teda půlhodinové zpoždění kvůli tomu, že teďka je v Německu euro, myslím. To je v Německu. Jo, v Hamburku. No, tak jsme měli půlhodinové zpoždění, ale čekali jsme na to, než se celníci, ani zpráva, policisté na hranicích jdou vybaví. Takže jestli pojedete do Německa, tak počítejte aspoň s půlhodinou zpoždění. Záleží na tom, jak je dlouhá historka, protože tahle byla na 5 minut. A pak nás začali kontrolovat. A dokonce se nám teda stalo to, že v tom autobusu nakonec někoho vyhmátli, kdo nemá platný pas, takže... Takže mu řekli všechno sebou a pojď. A pojď. Ano, tak šel a my jsme jeli dál. A my se jdeme podívat po Drážďanech. Je neděle, takže všechny krámy jsou zavřený, tak nám zbývají jenom památky. Než jsme došli do historického centra, vyzkoušeli jsme dle návodu místní semafory a dali jsme si výbornou snídani. Zde vidíte, jaký je mezi námi rozdíl. Palačinky versus vejce Benedikt. No jo, jsem prostě cukrouš. Tak to bylo těsné, Štěpy. Nezapomeň, že je neděle a obchody jsou zavřené, takže bys žádné náhradní oblečení nekoupil. Náměstí Altmarkt je známé díky největším vánočním trhům v Drážďanech. Má ale i svoji temnou minulost. Přímo na tomto náměstí v roce 1945 bylo zpopelněno 6865 lidí. Během druhé světové války bylo město bombardováno britským a americkým letectvem. 60% města bylo poškozeno a po válce znovu vybudováno. Proto zde spíše než historické budovy najdeme zdařilé i méně zdařilé repliky původních staveb. Teď už se blížíme k protestantskému chrámu Kreuzkirche, který je s více než 3000 místy největším kostelem v Sasku. Kostel byl ve své historii zničen celkem 5krát, naposledy za druhé světové války. Vnější rekonstrukce proběhla v letech 1946 až 1955. Rekonstrukce interiéru se secesními prvky pokračuje dodnes. Upozorňujeme, že tento obývací pokoj není součástí fontány. Trochu nás zarazilo, že tato impozantní pozlacená socha na radniční věži má pozvednutou ruku. Dá se říct v takovém německém stylu. A tato socha slouží zřejmě k propagaci nudismu? Olala, jsem nahatý a užívám si to. Proč na mě sedí naháč? Dobře, Štěpy. Děkujeme za kulturní vložku a přesouváme se na historické náměstí Neumark. Cestou potkáváme Natürlich Blum. Frauenkirche neboli kostel Panny Marie je evangelicko-luterský kostel, který má jednu z největších kamenných kopulí severně od Alp a je považován za jednu z největších pískovcových budov na světě. Na konci druhé světové války byl takřka zničen při náletech.
v období NDR byla zřícenina zachována a ponechána jako protiválečný památník. Po převratu začala roku 1944 rekonstrukce kostela, která byla dokončena v roce 2005. Připadá vám tu vše nepřirozeně čisté, úhledné a vlastně nové? Tak je to proto, že v podstatě celé náměstí bylo postaveno po roce 2000. Blížíme se k Vysoké škole výtvarných umění s kopulí zvanou Lis na citróny. Kam ústí řeka Labe? Přece do Severního moře a protéká jak přes Drážďany, tak i přes Hamburg. No a tento parník pravděpodobně připlul z vyhlídkové plavby z Českého Švýcarska. Pokud byste ale cestovali do Drážďan vlakem, budete mít podobné výhledy jako tito turisti. Koleje totiž vedou podél Labe. Brýlova terasa, přezdívaná jako balkón Evropy, se tyčí vysoko nad nábřežím řeky Labe. Štěpi mu pro změnu došla energie, tak ji musel nějak načerpat po vzoru Miloše Zemana. Zde vidíme katedrálu Nejsvětější Trojice a rezidenční zámek Hofkirche. Tady vidíme za námi jednu z nejvýznamnějších a nejzajímavějších památek ve Frankfurtu. V Drážďanech, Štěpi, v Drážďanech. Ve Frankfurtu jsme byli minule. Nic moc o ní nevím, takže vám to najdu a řeknu vám to ve voiceoveru. Ale to asi jedna z největších maleb na kachličkových porcelánových kestičkách. Má se to jmenovat průvod knížat, ale spíš je to průvod vládců. Tak se jdeme na ně podívat. Lucie Bílá by na tebe byla určitě pyšná. Myslím, že bys mohl dokonce vystupovat v Zemperově opeře. 1300 posluchačů, které tato budova pojme, by si tvůj koncert rozhodně užili. Půjdeš do vězení, holčičko. A chlapečku. Není nelegální natáčet děti? Tak dáme pohled na operu. Tahle paní to do Zemperovy opery asi nedotáhne. Máme s vámi slitování, pane. Tak, tady na tohleto místo jsem se těšil nejvíc. Tady jsou normálně krásné zahrady, ale to jsem jaksi netušil, že to bude ve konstrukci. Tak se podívejte. Zwinger je komplex barokních budov se zahradou. Jde o jedno z nejvýznamnějších stavebních děl z období baroka v Německu. Původně se mělo jednat o nádvoří velkolepého zámku, který ale nebyl nikdy postaven. Uvnitř budov najdete umělecko-historické sbírky všech druhů. My jsme se prošli pouze po terasách, které doplňují nádherné barokní sochy. A jedna z nich vypadá jako Romča po ránu. Je to tady plné zadku. Velice nevhodné. Hezké. My se přesouváme přes pískovcový Augustův most na druhou stranu řeky Labe. Tohle není mešita, ale budova bývalé továrny na cigarety. Protože tabák pocházel z Orientu, rozhodl se architekt postavit továrnu ve fantaskním orientálním stylu. Zlatý rytíř je nejznámější socha Drážďan. Její pozlacení v noci odráží světlo a je dobře vidět z druhé strany řeky Labe. Cestou po promenádě Hauptstraße jsme potkali mnoho bizarních instalací, které nám zpříjemnily cestu.
Náš cíl je Kunsthof pasáž, síť zdobených dvorků s kavárnami, ateliéry umělců a nezávislými butiky. Každý dvůr nese jméno podle atmosféry, kterou vytváří. Za design každé z fasád je zodpovědný jiný umělec. Jaká je? Dobrá, co ty? Výborná. Poslední turistická zastávka nás dovede do výšky 62 metrů. A ano, půjdeme přímo sem. Na vrcholek kupole Frauenkirche. Komu vadí schody a nebo má závratě, ať sem radši nechodí. Stálo to za to? No jasně, že ano. Výhled na Drážďany byl famózní. Ještě by si tady vydělával jako fotograf. A tady musel Romča běžet přes celé Drážďany, aby dohnal magický kočár, který není tažen koňmi. Ano, protože je tažen Testrály z Harryho Pottera. Sedíme teď tady na lavičce a koukáme tak po lidech. A už jsme několikrát viděli, jak lidé zašli ke koši a začali se tam přehrabovat. A naše teorie je, že takhle lidi v Německu v neděli nakupují, protože mají zavřený krámy. Teď dělám mega nákup na celý týden. Vše jednou končí a proto i my se pomalu přesouváme k autobusu. Záchody tady úplně nedoporučujeme. Cesta nazpátek proběhla hladce, tentokrát už bez hraničních kontrol. Děkujeme moc, že jste s námi docestovali až do konce a budeme se na vás těšit příště. Tak ahoj!